Ahojte, dnes sa dostávame konečne do Vizimy, čo je vlastne hlavné mesto kráľovstva rozprestierajúceho sa na severe sveta, o ktorom sa zaklína, čo dohráva. Je to mesto, kde vedie, ktoré je vlastne na križovatke dôležitých obchodných ciest. Sídli tam kráľ Foltrest a momentálne je tam nejaká tá morová epidémia. Takže bez dlhých rečí vydáme sa do ani nie tak najprv ulic, ako skôr stôk mesta. No a začneme, ako vyplýva zo záveru minulej epizódy, vo väzení. Hej, pusťte mňa odsud, som nevinnej. Ty 2 kila fistechu byly jen pro moje osobní použití. Hej, ty tam! Aspoň sem poď. Nechci tu bejt s těma od politiky, politika je prohnilá. Sem poctivej zlodej, pusťte mňa ven! Drž hubu, mám práci. Šemko, ovládej se. Nezvi tak! Ten zlodej mě otravuje. Zlodej, jasne, ja sem tu s těma politickýma. Řekl jsem, zavři hubu. Přestaň řvát, než ti tu tvou zasranou feťáckou hubu rozmáčím. Pěkný, kurva pěkný. Máš nějaký problém, Bílku? Chceš si zatancovat, vědmáku? No tak, zvedni ty ruce trochu. Šemko, otevři celu. Bojíš se? Seš měkej. No tak, Bílku, ukaž se. Odpal. Co to kurva, tak chceš bojovat nebo ne? Magistře, pohni se, seš volnej. Jaká ironie. Naše cesty se znovu střetly. Tak blízko a přesto tak daleko. Děláte chybu. Ten muž je vrah. Nechápeš ani základní principy, které hýbou světem. Jsi geneticky upravený vrah, co nemá v moderní společnosti co dělat. Ale tím se budeme zabývat až příště. S Bohem. Už se nemůžu dočkat. Co to bylo? To je Arnold, moje krysa. Jsem Arnold, nevinný. Zapískej nám. Už bručím cítím. Stále lepšie a lepšie. Je mi tu líp než doma v Ustup, chalupě. Pane. My jsme slušný zloději, žádný politický věc. S úkladkama nemáme nic společného. Zítra je můj velký den. Co ty tu děláš, elfe? Těším se z posledních okamžiků života. Nebo se o to aspoň snažím. Zítra mě mají pověsit. Chtěl bych tě o něco požádat. Povídej. Nezahrál by si se mnou kostky? Šemko mi je nechal. Strašně rád hraju. Jestli nemáš vlastní kostky, půjčím ti svoje. A jasně, why not? Toto je hra, ktorá je v princípe strašne primitívna. A ktorej strašne neviem prísť na chuť. Oh. Tak. Ono, stačilo by hodiť jednu jednotku. Please. Áno. Šesť, päť. Oj. Ale skoro.
zlé. Zasmátri. To je zle. To vyhral. Král je dnes laskavý. Udělí milost tomu, kdo zabije kuroliška ve stokách. Žádné půl království a princeznu k tomu. Jak vidno, sršíš vtipem, zaklínači. Dávej si bacha, politický vtipy tě přivedou jen do problémů. Zabiju tu stůru. Příliš pozdě. Máme už jiného dobrovolníka. Jsem lepší kandidát. Tamhle ten chlápek zastvrdí, že ho porazí holýma rukama. Který? Tenhle hromotluk. Spravedlnost je slepá, před ní jsou si všichni rovni. Chceš svobodu? Tak o ní bojuj. Ten, kdo vyhraje, pak stane tváří v tvář kuroliškovi. Žádný problém. No dobré, no, tak čo už. Debilové. No pojď moj. Tak pojď, dám ti potlamně, umlátím tu ještěrku a jsem na svobodě. Dobře, ještěrku. Začneme. Ty skurvy, syne! Ahoj. Ty parchante, no. Bez těch čárů márů bys mě neporazil. Zachránil jsem ti život. S kuroliškem není žádná legrace. Nějak chytrej, ne? Příště dostaneš nakládačku ty? No, nemyslím. Takže vin, Siško. Gratuluju. Vyhrál si právo bojovat s tou bestií. Jsem na sebe hrdý. Tak chceš tu bestii zabít, nebo tu budeš jen tak stát? Potřebuji zbraně. Zvláštní, zrovna nedávno jsme jeden zaklínačský meč zabavili. Do toho ti nic není. Šemko, přines ten stříbrný meč. Ten, co jsme našli u Talara? Jo. Idiote. Můžu si ho vzít? Šemko ti ho dá. Zbytek výzbroje dostaneš potom. Fajn. Za hlavu té stvůry zaplatím zvlášť. Snad jo. No, pasa. Jo, meč! Kam já jsem ho jen dal? Pospěš si. Nemám na to celý den. Ano, skonfiskovali jsme taky nějaké lektvary. Ty určitě budeš vědět, co s nimi. Úkol si splnil, tak si vezmi ze skladiště svoje věci. Dobře. A pak najdu magistra. Pitomče, magistr je tu jen na špinavou práci. Kdybys s tím opravdu chtěl něco udělat, šel bys potom, kdo mu dává rozkazy. Ačkoliv pochybuju, že se ti to podaří, je to velká ryba. Tyhle koncese. Myslíš Konexe? V tom případě ho určitě nějak vypátrám. Nejdřív budeš muset přežít setkání s kuroliškem. Dávej mi pozor na věci. Brzy se vrátím a budu je chtít zpátky. No, trochu chaotický alebo zle preložený dialog.
obdivuhodné miesto. Podstatné je, že máme strieborný meč. No. Ako sa nám rozjasnilo, že... Tam niekto chodí. A ja si aj viem, že kto. Co ty tu? Á, zaklínáč. Však uvidíš. Bílé vlasy, svislé zorničky, znaky mutace. Přeskoč ten medicínský rozbor. Já odpust, nechtěl jsem tě urazit. Jsem Siegfried, rytíř řádu planoucí růže. Já jsem Geralt. O zaklínačském bojovém umění jsem slyšel jen samou chválu. Prosím, mám tu práci a chtěl bych to vyřídit rychle. Lovíš kuroliška, že? Proto jsem tu i já. A radši bych si promluvil. Ano, Geralte. A co vůbec víš o kurolišcích? Kurolišci jsou druhem ornitosaura. Jejich velikost dosahuje až dvojnásobku těla velkého ptáka. Připomínají kohouty a odtud pochází i jejich jméno. Právně. Jen povídej. Kurolišek je často zaměňován za baziliška, ale jedná se o dva odlišné druhy. Navzdory všeobecnému mínění nezmění kurolišku v pohled oběť v kámen, ale jeho zobák je smrtící. Dokáže jim rozpárat protivníkovi životně důležité orgány s téměř chirurgickou přesností. Smrt oběti bývá rychlá, zvláště při útoku zezadu. Takže jak tu nestvůru zabít? Kurolišek se rád plíží a nečekaně útočí zezadu. Bez stříbrného meče je jeho zabití spíše otázkou štěstí. Výborné zacházení se zbraní je podmínkou úspěchu. A jaké alchymistické přísady lze z kuroliška získat? Kuroliškovi oči mají mnohé využití a jsou velmi cenné. Mnohem cennější ale bývá peří vytrhané z jeho chvostu. Pozoruhodné znalosti. Přiznávám, že má znalost monster končí kuroliškem. Eik z Dancele, můj zesnulý otec, nechť odpočívá v pokoji, mi zanechal rytinu této stvůry. Bylo jich původně víc, ale všechny skončily v žaludku mantikory. Zbyl jen obrázek kuroliška. Upřímnou soustrast. Mantikoru si lovil taky? Ne, nebyl jsem tenkrát doma. Teprve až později jsem zjistil, že můj otec s mantikorou i přes svou chorobu bojoval. Jak je ti určitě jasné, skončilo to tragicky. Když jsem dorazil na místo neštěstí, stvůra se už svíjela bolestí a mlela z posledního. Když nemohla uvolnit otcovo brnění, spolkla toho staříka téměř celého. Časem se začalo říkat, že svatý oheň v Ejkově duši spálil té nestvůře srdce. Hrdinská smrt. Nechť odpočívá v pokoji. Myslíš, že kuroliška zabiješ? Nechám se vést svatým plamenem. A můžeš mi říct, co tě přimělo se za tou bestií vypravit? To je prosté, ohrožuje Vizimu a je třeba ji zabít. Řád bojuje s nestvůrami odedávna a úspěšně, musím říct. To je práce zaklínačů. Vy zaklínači jste přežitkem a je vás málo a nemůžete konkurovat. Řád za ochranu lidí nechce žádné peníze. Tak, tak. A to nablízkané brnění a nedobytné hrady vám zaplatila kmotřička Víla. Nehodlám se s tebou přijít. Jsme tu oba dva a nemá cenu mezi sebou soupeřit, zvlášť když jsou tam dole utopenci. Radši tam pojďme spolu, aspoň se něčemu přiučím. Ujišťuji tě, že ten meč nemám pro parádu.
No, inak celkom bolo dobrý na to, že je rytier onoho rádu, ktorý vlastne súvisí s tým farárom, ktorý nám zaváral v predchádzajúcom dieli. Tak chalan je celkom, dá sa povedať, že voľnomyšlienkársky, takže dobre, kľudne ho vezmeme. Idem. Až po tobie, zaklínači. Ja. Aha. By som asi mal zobrať. Tak. Ja by som tak povedal, že... prvý stred sme prežili. Asi bude dobré si to uložiť. No a môžeme ísť do hĺbky. Toto je paráda. Kostry. Pomoc. Meč zádu. Čiže tu by malo niečo ešte byť. Áno. Dobre, faklu nám netreba, na to máme svoje. Sympaťák, ten mŕtvolák. No a samozrejme ingrediencie sa vždy hodia. Aha, miesto sily. To by sme si mohli... No poďte bližšie, deti moje. Tak si to predstavujeme. No, pozrieme mapu, že kde máme kuroliška. Čiže tu. Ideálne bude si to tuto prejsť celé a potom ísť pre kuroliška. Takže najprv napríklad sem by sme mohli. Tuším, nikoho a ničoho nie, čo je vlastne fajn.
za túto líniu nepôjdeme. Je tu niečo? Ger? Pozor za tebou! Aj, tak sem sme nemali ísť. My som tak povedal, že... Rýchly štýl, myslím, že treba, lebo on sa inak strašne uhýňa. On ho zabil? Nie. Však za to. Urolišek je mrtvý. Pryč odtud. Nemôžu sa vrátiť, kudy sem prišiel. Poď, dovedu ťa ven. Tu Kuroliškovú hlavu si vem. Vincent za tyhle trofeje vyplácí odmienu. No, dobře. Ale smrdí teda pěkně. Tak sem sme teda nemali ísť. Ale prežili sme to v podstate, takže spoko. Super. No, v každom prípade sme teda celkom pochodili. Tak toto nám netreba. Pospieš si. Tyhle dveře vedou ze stok. Tady se naše cesty rozcházejí. Ticho. Slyším kroky. Divné, jen málo kdo se sem odváží vejít. Kto? Kde? To je ten bělovlasý bastard. Zabijte ho a rytíře taky. Šestní zvítězí. Prečo hovorí v množnom čísle, keď je jeden? Aha, už nie je jeden. Čo bolo? Staří známí? Dá se to tak říct. Ti rváči s odznakem salamandry mi pijou krev už hodně dlouho. Zajímavé. Kdo všechno věděl, že budeš ve stokách? Nikto. Kapitán stráže, žalářník z vězení a vězni. S Koroliškem jsem bojoval, abych získal svobodu. Podezřelých není moc. Nejspíš vše vyřešíš, až najdeš vůdce těch banditů. Víš co? Mám tu ve vizimě přítele detektiva. Zajdi za ním, třeba ti pomůže. A co budeš dělat ty? Musím ještě něco zařídit u sebe doma. Potom vyrazím hledat další bestie. Ve světě jich je pořád víc než dost. Vedl jsi dobře, Siegfriede. Rád jsem tě potkal. Vrátím se pro svoje věci. Ujisti se, že máš všechno. Šemko má dlouhé prsty. Jdeme. Tady je klíč k průchodu do města. Před několika dny jsem ty dveře zamknul, aby Kurolišek nemohl utéct. Díky. Nerad bych se vracel cestou, kterou jsem přišel. Možná se ještě někdy ve stokách potkáme. Ty a ta tvá svatá mise na ochranu lidstva, co? Ten sarkazmus nebyl nutný. Jsme na stejné straně. S Bohem, Siegfriede. Kdybych ti někdy chyběl, budu u sebe doma ve vizimě. Tak, no a ešte treba týchto obrať. Temerský železný meč, dobre. V podstate sme s tým celkom spokojní.
A teda už keď sme to tu takto prehľadali, teda neprehľadali, ale tak využijeme, že máme mačičku užitú. Ono to vyzeralo, že ďalej bude treba ísť za tým kúroliškom. No ale čo, však spokojnosť, dali sme ho dole. Aaaa, surovina, ale tvary. Takže tu je táboráčik. Čo by mohlo byť fajn z toho titulu, že sa sem bude dať chodiť meditovať. Vlastne mám ako meditovať? Mám, tak to sa oplatí. Dobre, v tú ranu, že sa to oplatí, tak... Ráno, že sa to oplatí. Tak by som si mal posilniť práve tie schopnosti strieborného meča. Odomknúť si levelíky. Nejaký ďalší problém. Dobre. Nejaká zrska. Trošku zvláštna vec. Podanie vody je parádne. Na to, aká je to stará hra, tak naozaj... No, poď. Tak.
kotel. No dobré. Aha. To je zaujímavé, no ideme sa na to pozrieť. Aha. Zaujímavé. Ale nejaký kult budeme loviť asi až niekedy inokedy. Aha, aj toto je zaujímavé. Neviem, či mám na to sa tam hneď vydať. Ale môžeme to skúsiť. Dobre, sem sa ešte vrátim, keď budem mať... Či? Asi to radšej uložím. Uha. Aj, aj. Nevyzerá dobré. Další gul. Moment, to neznelo dobre. Znelo ako keby niekto niekde za mnou. Aha, miesto moci. Tiež zaujímavé. Čiže odtiaľ som došiel. Tu sa
nedá ďalej dostať asi. Nedá, ale je to v každom prípade zaujímavé. Dobre, čiže môžeme ísť von. Čtvrť ve Vizimě, takže děvky, vrazy a žebráci. Někde poblíž bude určitě i salamandra. Já. Jasné. Co je toto za týpka? Ty určitě umíš zacházet s mečem, což? No a? Těsně před válkou jsem ukryl všechny rodinné cennosti a teď se k ním nemůžu dostat. A chceš najmout cizince, aby ti je našel? Žertuješ, že? Kdybys mě chtěl okrást, tak bys takhle nemluvil. Za války jsem viděl dost tobě podobných a v jejich šlépějích vždycky kráčela smrt. A co mi za to dáš? Klidně si nechej všechno, co najdeš. Jen mi vrať náš rodinný prsten. Co je na tom prstenu tak cenného? S ním získám dědictví. Pověz mi víc. Lidi nezabijím. Nedělej předčasné závěry. U mých věcí se zdržují nemrtví. A mně jde přitom jen o jediný prsten. Tak to je sympatické. Tak dobře. A můžu si tedy nechat všechno krom toho prstenu? Ano, dej mi prsten a ostatní je tvoje. Tady máš klíč od brány do stok. Kde přesně si to schoval? Vejdi do stok a hledej bránu. Za ní je krypta, kde by měla být ukryta moje truhla. Kde tě najdu, až se vrátím? Budu na tebe čekat každé ráno. Dobré. No ale zatiaľ by som tak povedal, že bude oveľa výhodnejšie ísť. Čo? Zajímavé, že by to soukromé očko, o kterém mluvil Siegfried, mohl by mi pomoct. Ale najprv sa teda ideme... Čistí boty! Najprv sa teda ideme asi skôr vykúpiť. Teda ohlásiť splnenie úlohy. Tu môžeme niečo predať. Zbrojáři. Nech věčný oheň naplní mé srdce. Ty jsi ten, o kterém mluvil Siegfried. Siegfried, rytíř ze stok. Vážně si to ty. Ten kurolišek nás otravoval už celé věky. Slyšel jsem, že to byl těžký boj. To nestojí za řeč. Byl mladý a padl rychle. Co potřebuješ? Prodáš mi něco ze svých zásob. Siegfriedovi přátelé jsou vždycky vítáni. Jestli si chceš něco koupit, promluv si s mým učedníkem. Já se starám o kovařinu a vyřizuju jenom zvláštní objednávky. No a ještě ho trošku prekecněm. Potřebuješ něco?
kdy ses k řádu přidal? Už je to celkem dávno. Otec byl platnéř a já v tom pokračuju. Co řád vlastně dělá ve Vizimě? Pomáháme bojovat s morem, udržovat mír a bojovat s nestvůrami. To je spousta práce. Chráníme lidi a přinášíme světlo věčně planoucí růže. S Bohem. Vítám tě, pane. Mohu ti nějak pomoct? Škoda, že je taká malá sbírka ksichtov. Ano, pane. Uklízím, rozpaluju pece a vedu obchod. Neuvážný na Miku. Jak si přeješ? No. Takže... Samozrejme takto. Samozrejme takto. To by malo stačiť. Toto by mohlo byť zaujímavé miesto tohoto, čo mám. Ale 5000, no. To potrvá ešte nejakú dobu. Modré runy. Zaujímavé. Dobre. To som chcel len takto zatiaľ. A... Krčma je tu na dole v tej jame. Tu. Neuvěřitelné. Zdá se, že i ve Vizimě jsou nějaké horší čtvrti. Jo, to jsou hod ty známosti. Když ode mě něco chce, tak ať z toho něco má. Koleman tu nie je. Tak si, uschováme veci. Hyda, meč na zádech, bílé vlasy, utekli jsme z cirkusu. Zjevně máš s utíkáním z cirkusu bohaté zkušenosti. Správný chlap, nic si nenechá líbit. Co bys potřeboval? O co jde v těch sázkách? Zábava pro obyčejný lidi, znáš to. Dva tvrdí maníci si dají potlamně a sázíme se, kdo vyhraje. A ti dva tvrdí maníci z toho mají co? Prachy. Diváci se pobaví, hoši se odreagujou a když to náhodou někdo nerozdejchá, tak se aspoň čokl dobře nažere. Dobré, uložíme si věci. Aha, zaujímavé.
No dobre. Znám jeden levnej zdroj, koupím trochu prachu. Uschované máme. A vydeláme majlán. Toto si dáme asi potom. A ideme do väzenia. Tak nejako sa... Paslík a hrdlorez, to nejde veľmi dokopy. Pôjdeme až neskôr. Ve čtvrtine lidí se prý zase vraždil. Teraz bude asi naozaj najúčinnejšie, keď pôjdeme rovno do väzenia. Najprv za tým týpkom, a za šéfom. Ten by mal byť niekde snáď tu. Aspoň myslím. A nie. Volný, ale pořád se na tebe vztahuje karanténa. Což znamená? Nesmíš opustit chrámovou čtvrť. Žertuješ. Chceme vás, zaklínače, mít pěkně na očích. A pak, že jsou si všichni rovni. Co je? Mám důkaz, že jsem zabil Kuroliška. Působivé. To je za 400 orénů. Zasloužíš si je. Řešíte i napadení nestvůrami? Na takový věci svými lidmi neplýtvám. Ale zaplatím každému, kdo nestvůru zabije a přinese důkaz. Za jaká monstra můžu dostat nejvíc? Teď zrovna mám peníze na Kuroliška ve stokách a na jednu krvežíznivou kytku, která morduje lidi v bažině. Výborně. Tvoje pověst tě předchází. Zabil jsi už 3 stvůry a přinesl důkaz. To ano. Mám pro tebe tenhle runový kámen. Ber to jako extra odměnu. A od města taky časem něco dostaneš. Jak pokračuje to vyšetřování ohledně salamandry? Trpělivost, zaklínači. Dnes v noci se všechno dozvíš. Můžu nějak pomoci. Drž se dál od těch skladišť ve Slamech. Ten případ je složitý a nepotřebuje tvůj meč. V noci sklad v Slamech. Neplánuješ tam náhodou jít sám do těch skladišť? Je to tajná mise. Jak bych tam asi šel? S obrněnými muži a se zlodějem? Buď klidný, vím, co dělám. Ještě mám pár S v rukávu. O tom nepochybuji. Na co narážíš? Ale to je jedno. Dneska se nějak zabav, užívej si volnosti. A zítra ti možná naservíruju Javedovi koule na stříbrným podnosu. Á, tak on aj ví, ako sa volá. Hm. Presne tak. No a teraz treba ísť za týmto týpkom.
Tobě se podařilo zabít Kuroliška. Jménem krále Foltesta ti uděluji oficiální milost. Konečně je ta absurdita za námi. Vezmi si ze skříně svoje věci, než si to rozmyslím a zkusím je prodat. A pamatuj na odměnu za hlavu Kuroliška. Vincent už se těší na svoje trofeje, čeká na tebe u brány. Aspoň si konečně můžu trochu odpočinout. Dojdi si pro ty svoje krámy, zaklínači. Já se zatím podívám, co jiného jsme tu zabavili. Vypadá to na prvotřídní zboží. No, toto je to Šimono. Áno. No, niečo, čo viem okamžite skonzumovať, to není. Ani nie. Tak vodu môžem ešte. Ešte by som niečo mohol. Zjesť alebo vypiť. No nič, to ma nezabije, keď to nevezmem. Ale kde je ten môj balíček pre Kolemana? Čich! To je sakra síla. Síla? To se tě netýká. Já jenom... Proč pustili magistra na svobodu? Toho ze Salamandry? Má mocné ochránce. Dej si na něj pozor, zaklínači. Nestav se do cesty mocnějším, než si sám. Mám si vzít příklad z městské stráže a pustit zločince na svobodu. Sotva někdo zatře se měšcem. Hele, pořád ještě si venku jen na podmínku. Kromě toho to byla naprosto legální záležitost. Někdo za něj složil kauci. Smím vědět, kdo byl tím tajemným dobrodincem? Nemám tušení. Peníze převedla trpasličí banka Vivaldy. Nedají se vystopovat. A vůbec, dej mi pokoj, z takových řečí bych mohl mít oplétačky. Chtěl bych se na něco zeptat. Ptej se. Salamandra musela Foltestovi pěkně hnout žlučí, že vypsal na magistrovu hlavu odměnu. To nebylo královské zlato, ale soukromá iniciativa. Zajímavé. Odměna je vypsaná i na brože Salamandry sebrané mrtvým banditům. Kdo pak je ten tajemný dobrodinec? To ti říct nemůžu, ale prostředník toho sponzora se dává po večerech v krčmě a rád si trochu přihne. Podívám se na to. Chtěl bych se na něco zeptat. Ptej se. Chybí mi ve věcech takový balíček. Buď rád, že za něj nedostaneš vyšší sazbu. Skonfiskovali jsme ho a před kapitánem se o tom radši nezmiňuj. Zloději zatracení. Máš rýmu. Co ty víš o životě? Dost na to, abych věděl, jak co nejlíp aplikovat fistech. Nejlepší je stáhnout kůžičku a vetřít ho. Kam? No, přesně tam, odkud si můžeš snadno stáhnout kůžičku.
No, kdyby si s náhodou chtěl u chlupatého medvěda koupit od Kolemana fistek, tak já jsem tě tam neposlal. Tak s Bohem. No dobré. Povedal by som tak, že musím aj toto ísť deponovať. Manžel tě mlátí a ty držíš hubu? A co? Má strašnou sílu. Pražď ho pánví a řekni to bráchovi. Mysli na děti. Máš recht. Já mu ukážu. Můžu se podívat. Jak si přeješ? Deponujme, čo vieme. Zaujímavé. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? Cože? To je zlé. No ale, tak samozřejmě, že... Dáme si. Veci. Samozrejme, teraz treba nejakým spôsobom. Lastovička je asi najdôležitejší lektvar. Mačka je dosť dôležitá, ak máme...
Je tu to blízak a mačka, mačka je dôležitá, hej. To bude asi štík. Potom jasne. Aha, to bude puštík inej kvality, tak by som povedal. No potom tu máme ešte ten tzv. Neznámy elixír, že? Takže to je predateľné. Možno bude tiež predateľné, aj keď tomu až tak neverím. Tu máme chlasty. Toto zatiaľ nie je zaujímavé, lebo také miešať nevieme. No, toto by sme mohli aj predať, aj s týmto. To tiež môžeme si uložiť zatiaľ, lebo kým nemáme tri kusy, tak je nám to na nič. Ďalší alkohol. Ďalšia surovina, ktorú ešte nevieme využívať. Hrusné kamene a podobné zbraňové enhancementy, samozrejme. Môžeme nazvať, že prúdko vítané zatiaľ. Tak. Super, takže máme to trošku zorganizované. Voda to nie je také zaujímavé. Fajn. Takže v podstate sme skoordinovaní. Kačme. Zatrac. Haren. To sú ty Kolemanovi. Kde najdu? Vím ja. My podívam. Pros. Dobre, tak Koleman. S Bohem. Nie je k dispozícii. Dobre, tak zatiaľ to tu uložíme. Pokračovať na budúce.